Vážení platitelé daní, vítejte u další epizody ze hry Payday 2. Pravděpodobně si říkáte, proč teďka nejsem ve svém safe houseu, kde normálně děláme intro. Samozřejmě jsem i teďka sám. Je to z důvodu, že když jdeme na crime, ne, tak vidím, že safe house je pod raidováním fízlu. Jo, pravděpodobně jsem tady tu misi chtěl udělat až jakože potom, co budu mít full upgradeu ten safe house, aby to bylo taky plnohodnotný, ale tak fuck it. A já nevím, pořád to tam je. Nicméně, půjdeme na safe house raid, kdy vlastně budou fízlové a FBI budou invadovat náš safe house, hodíme to asi na Mayhem s tímhle novým buildem, plus mám samozřejmě první level Infamy. Jo, už jsem udělal nějaký ten dost velký progres mezi tím, mezi další epizodou, a už jsem Infamy a level 61, což je docela super. Teď jsem si dal nějaký ty basic skilly, právě pro mě to není zrovna nejlepší kombinace, ale hodil jsem si SMGčka na klasický crit build a dodge build, takže mám tu peace suite s tím, že tady to budou moje kritikálky. Ty vole, vůbec ne, já jsem tak nějak různě experimentoval, snažil jsem se dělat něco dobrýho, ale právě pro mě v tuhle chvíli by bylo dobrý si dělat nějaký ty pistolky, abych nemusel investovat do Aceu Sneaky Bastard a Low Blow, protože kdybych neměl Ace, tak bych měl jenom menší bonus z toho concealment, a díky tomu, že to jsou větší zbraně, tak mám z toho jakože menší concealment, dal by se říct, tak proto si tam musím do toho investnout ten ace, ale za ten kombat to stojí, ok? Whatever, nicméně, teďka se hodím nějaký ten začáteční unboxing, protože tady to už je poslední save, co mám, tak let's get it over with. A jo, hodíme tam, uvidíme, se nám dropně něco dobrýho. O bože, tady ty, no, super. O, že by. Cože, fakt? Ne. Lol, takhle byl fakt dost těsný. Jako, ok, možná je to fialová kvalita, ale za prvý to nevypadá zas tak dobře. Nebo respektive skoro vůbec dobře, vypadá tak nějak úplně casual, a za druhý to samozřejmě nedává ani žádnej bonus. Takže mě zajímá jenom skiny, který dává nějaký ten bonus, a tak na to je samozřejmě jasně menší šance, ale tak budu rád za jakýkoliv. Jo, by the way, děkuji samozřejmě za vaše skiny, jenomže většinou mě vždycky dostává, že vám poděku, ale musím počkat 15 dní, než se mi ty skiny odešlou, takže se nedivte. Protože vy si neaktivujete ten mobilní autentifikátor, teda někdo, že prostě, když si aktivujete to zabezpečení přes mobil, tak nemusíte být, nemáte to pozdržení těch 15 dní na ten trade, takže to prosím, udělejte sami, jak pro sebe, tak taky pro ostatní. Ok, půjdeme asi na to, hodíme to na Mayhem, i když jsem level 61, tohle bude dost zajímavý, ale tak hodil jsem nějaký ten Mayhem už i na 50 v tomhle Infamy, takže docela zajímavý. A proč bych měl ještě říct, jak funguje to Infamy. Infamy, pokud získáte level 100, normálně v klasickém ranku, tak máte šanci si dát Infamy, pokud nazbíráte nějaký ty požadavky. První požadavek je být level 100, potom mít 200 tisíc, teda 200 milionů v offshoreu. A to je všechno, ne? Jo, to je všechno. Takže ten offshore je docela těžší než ten stovkový level, takže to bude nějaký ten čas sbírat a nějakou tu chvíli se na té stovce pozdržíte, ale Je to jenom na prvních 5 levelech. Tady těch 5 levelů, nebo teda jak můžete jít jakoukoliv cestou chcete, ale prvních 5 levelů Infamy vám vždycky sebere 200 tisíc plus jakýkoliv spending cash, který jste ještě měli u sebe, a samozřejmě i level. Potom už vám to nebude nic brát a tak. Když máte víc jak 200 tisíc, teda 200 milionů u sebe, tak vám to sebere jenom 200 milionů a zbytek vám v tom offshoreu zbyde. Takže my teď musíme přetrpět prvních 5 levelů. Kamkoliv chceme jít, tak tam můžeme jít. Přetrpíme prvních 5 levelů a už potom nám zůstane všechno spending cash a offshore. A samozřejmě level se resetuje, to je logický. A když se kouknete na ty rewardy, tak samozřejmě čím větší Infamy máte, tím lehčí je se dostat na další. Takže tady máme prostě třeba, že zkušenosti o 5%, tady máme zkušenosti o 10%, 5%, takže potom máme velký bonusy a jde to potom nahoru o něco rychleji. Samozřejmě ten offshore ale bude o něco těžší, protože na prvních 5 levelech tady nemáme žádný bonus na peníze nebo na offshore, takže to bude furt stejný. Uvidíme, jak v té sérii do jakého velkého Infamy se dostanu a jak moc budu hrát tady tu Payday mimo nahrávku,
A jak moc daleko se dostanu? Jako, je tady 25 level infamy maximum, což je docela kurva dost. To bych asi normálně nějak, možná přes Crime Spree, to je celkem jako dobré, ale jinak bych prostě, tak už bych musel každý heist hrát tak 20krát. Defend the safe house, jdeme na to, jdeme to mayhem, aby jsme uspokojili mého vnitřního Kortyho a tady to je docela dost divný. Jedna nelogická věc na safe house raidu. Dostanete nula experience, nula zkušeností, ale dostanete přes milion payout. Nebo teda na mayhem nějaký, dostanete prostě peníze. Tady nemá to být obráceně? Když se snažím jakože ochránit svůj safe house, jako chápu nějaká odměna za to. Oh, ty vole, má taky fox masku, my jsme rozený parťáci. Ale když prostě defendujete svůj safe house a své peníze, tak by bylo logicky, že dostanete zkušenosti spíš víc než peníze, protože ty si jenom bráníte, what the fuck man. Jako chápu, že Bane si ze svý prdele vytáhne nějakou tu menší odměnku, ale no, peníze potřebuju, takže whatever. Okej, okay. Můj safe house by mě vypadal docela legitimně, mám tam nějaký ty teda upgradey, jo, žádný nový upgradey jsme se nekoupil v mezičase, takže tak. Počkáme, až on nebude v inventáři a brneme se na to, tak jo, jsi ready? Let's fucking go. Tak, máme aspoň jedno, tak poslední se když tak potom připojej, ale tak hlavně, že já mám ty různý perky na boty, tak samozřejmě to bude lepší. Nebo to bude dobrý taky tak. Protože boti už teďka nejsou tolik useless a už můžete mít vlastně 3 boty, pokud jdete solo, předtím jste mohli mít jenom 2. A jo. Tak, jo, ten safe house rate je teda něco jako prostě defend na 3 vlny, že musíte ubránit 3 vlny a samozřejmě není to o tom, že se musíte někam schovat, musíte bránit nějaký stash s penězma, který je někde random rozmístěný. A znamená to, že to bude mayhem, tak bude někde hodně blízko, jakože v přízemí, myslím, tam to je dost zákeřný, když to je. Okej, okay, asety samozřejmě žádný nemůžeme, risk level 4, no jo, mayhem. Loadout, klasika, vždycky si beru, na malečko si beru vždycky tady tyjo, něco, co dává ty elektrošoky, protože, tak co si dáme? Ty vole, Jo, tohle je dank, tohle je dost dank. Tak jo. Minulý epizodě jsem měl tak trošku snížený mikrák, ale celkově jste mě míň slyšeli, takže tohle snad už nebude problém. To on se něco dřív načetl než mě, to co se sakra děje. Ok, whatever, jdeme. Ne, počkej, co já jsem idiot? Level 28! Proč jsem to akceptnul, když se tam připojil rank 28? Proč jsem na to lobby nedal zasraný omezení? Koala is joining. Ale já nechci, Vertoni, má jeden ammo bag! Prosím, kikni ho! Kick player, jak se jmenuje, no 28, kurva, no koala, aspoň 88, do prdele. No, vypadni do prdele, i za strany bot je lepší jak ty, get good. Proč se takhle joinuješ na mayhem, nemáš ani infamy, když jsi měl infamy, tak chápu, to bys možná měl aspoň nějakou tu zkušenost. Ale prostě takhle, ty vole, to se laguje. Koala left. Tak do píči, co jsi čekal, nebo já fakt kurva nevím, jsi připojil na Defense Safe Houseu, na mayhem, a pak se netka připojíš, vole, stáhneš svůj odsaz přímo do tvý černý díry. Ok, jdeme na to. Oh fuck yeah, tenhle build budu milovat. Oh! Co to kurva? To tady mám? Tady mám, tak já jsem se ani nevšiml, že tady přibyla taková adice do mýho safe houseu. Tady všechny ty safe house věci v tale fungují, takže jediný co je problém, že mám malý FPS, co je za kurva za problém. Tak jo, ty vole, mayhem není dost tak špatný. Říkám v prvních sekundách, ale tak. Dobrý. Ty vole, ještě kurva jednou se někdo odpojí. Tak jako, tak se docela naseru, tak už to dám asi na soukromí, protože to dáme asi jenom s tím jedním cápkem, který má infamy 3, takže docela skilled vypadá to. Tak, na kolena. Prosím, konverty nemáme, jo jasně. Potom už je těžký věc, co mám za skill a co nemám. Počkej, ten cash též je na dobrý pozici docela. Jako většinu bývají ty bugly někde tady, takže ty fízlové mají lehkou pozici na to je nějak získat, jenomže... Oh, no, mě bešnu, to je špatný. Pápa bulldozer. Bulldozery už nejsou problém, tyjo. 2013 zlatý časy bulldozery byly prostě hardcore enemáci. Oh. Počkej. To ten cloaker sundal takhle přes zeď, nebo...
Nebo to byl, nebo ho sundal nějak naturálně, abych to řekl správně. No, ty to zdáváš, no to je sice pěkný, ale k čemu nám bude hostit, když tak daleko? Co ten cápek tady dělá? Teď to je ten level 3 level infamy. Kurva, teďka mě celkem sere, že nemám Inspire, ale říkal jsem, že Inspire nebudu potřebovat, když je to takhle takový stísněný prostor. A oh. Hello Mr. Fox. Prosím, buď trošku víc skill a dávej si to, vypadá, že máš taky dodge build nebo něco podobného. A oh, kurva, takže prosím, aspoň se snaž trochu, chápu, že tady ten, tady to první patro... 68... No dobře, no okej, okay, to se ještě dá nějak... přijmout, o kurva, dobrý. Ještě, že moc. Defend the bags, no to bych rád, vlastně oni s tím baglem jakože skočí dolů, takže to je celkem problém. Jak mám asi zvednout tebe, ty čuráku blba? Prosím dodge! Ty vole. No, měl asi 3 sekundy, takže buď kurva rád. Ok, o zbytek se budu muset. Medic bag, ty máš 2 medic bagy u sebe, tak je prosím, výborně. O, oni to lefnou prostě. Koukám, že prostě ty idioti, oni si úplně hardcore myslej na Féra, že jsou to hardcore motherfuckři, který dají posranej mayhem. V minutě jsou prostě absolutně wrecked. Oni jsou v piči prostě. Ale já taky. No on už je další jeden v custody, ty vole, já koukám, že jsem potřeboval si ten Inspire. Ok, proč jsem já jedinej kurva přežil? Já, který je tady takový low level. Takový nejvíc low level jsem to přežil. Ok, tak tohle bude menší problém. Ty vole, aneb random lobby in a nutshell. Tohle je fakt problém. Ok, no už mám asi Swan Song, dejme tomu. Ty vole, tak skvěle to šlo. Když já jsem to tam kill, mě to skvěle šlo samozřejmě. O oh, můj bože, level 3 infamy. Ok, dobře. Ok, teďka zastartujeme solo. Možná se někdo připojí. To já nevím, ale nemám ten Inspire, co mě dost sere. Ty boti mají prostě hrozně moc životu. Relativně docela dost životu, takže ty jsou docela dobrý, znamená tomu, že hnedka nechcípnou. Ale tak dát mayhem sám je jako prostě... Nemám k tomu žádnou spojitost, ale hlavně ty money baggy jsou zrovna tady, takže by možná mohl být menší problémek. A oni budou chodit takhle nahoře a tak různě, takže jediné místo, kde si můžeme skrejt, je tak nějak to píči, to je celkem dost, docela dost silnej soundtrack, docela dost hlučnej, ale rozhodně dost energický, to se mi líbí. Defend the bags, tak jo, tady máme takový skvělý line of sight na ty baggy, nemusíme se tak nějak moc hejbat, za takový velký dodge build nejsme, aby jsme museli tady pobíhat tak absolutní magoři na LSD. Počkej, LSD, to na ní není zrovna moc nějak tak vhodný přirovnání, a whatever. LSD by bylo, kdyby jsme tady viděli růžový bulldozer. Ty vole, poradna se mnou o drogách, ty vole. To je, jsem moc nadšen. No, on už dal, to si děláš srandu. Odkud oni to berou, jaký je ten hotspot, odkud oni to jakoby že vezmou. Naďka vidím hovno. Oh ne, další bagl, jděte do prdele. A ještě, že bulldozer to nemůže brát, možná. Já nevím už přesně. Uhu. Hlavně tady nemůžu mít žádný asety, takže si nemůžu třeba dropnout emo a to je docela dost špatný. Takže já si tady jen tak vezmu. Ohoho. Ještě, že tady ty zbraně mají docela, tady ty SMGčka mají docela dobrý jakože pick-up rate, že z trošku jakože tady těch krabiček se berou dost, relativně dost velký náboje. Tak jo, tady ty tlusťochy se musíme postarat, protože ty by jinak měli. Ne, počkej, to ne. Já mám Swan Song a musím si nechat tady ten perk, že vlastně jakože instantně se zvednu po tom, co jsem down, si nechám jakože po Swan Songu,
nevím, jestli to funguje stále, nebo jestli to nějak pečně, protože je to moc OP, ale když vlastně máte ten perk, co vás, že vás ta lékárnička zvedne, když půjdete down, tak se to zkombinuje skvěle se Swansongem, jelikož na konci Swansongu si akorát pod sebe hodíte tu lékárničku a bude to taky celkem fajn, to tady se akorát vybouchlo. Ne, oni nám vzali, no tak ten už se necháme, no. Ale budeme muset hlídat víc ty bugly. Tak jo, nechám, až se nám nabije ten armor. Ty vole, aha, on po mně štítají furt ještě střílí, to je docela problém. Počkejte, furt ten jeden bug, doufám. Já stejně tak proběhnu, to si matě netrfí sniper nebo taser, to je, oni tady mají sniper, jo. OK, s tím buglem už utekli. Ty vole, teďka jsem tak low, teďka jsem tak low. Ale zatím to jde líp jak s těma idiotama. A OK, už to přichází. Prosím, ať je to nějaký level. Já jsem restrikci na 60. level, protože na samozřejmě navíc nemůžu ani. Jedině teďka problém budou náboje, ale máme tady dobrou pozičku v tady té garáži, dalo by se říct. O, oh, dobrý! Počkejte, že? Ne, dobrý, už jsem myslel, že někdo zase nějaký bug vytáhne. Jolo, tyjo, zase nějak mocík se připojuje najednou, ne? Úplně viděli ten bait, že je to in-game, tak se teďka připojili. Jakmile uvidějí, že jim to natrhne prdel. Oh! Yeah! Jakmile jim to kurva natrhne tu jejich panenskou blánu, tak stáhnou ten moc, asi mi to jasný. Michl HD, ty. Oh! Tak jo, tady ty bugly, ty se postarám, potom mi naházíme jakože sem zpátky. Teďka na to koukám nemoc čas, protože se mi musí resetovat Vesta. Dobrej chlapče, jak se máš? Tak, budu zvedl down. Oh fuck man, fuck man! Oh boy! Oh, oh boy. Ok, lekárniček ještě máme dost, to nám ještě snad vystačí. Tak jo, uvidíme. Ah, kurva! Co? Ah, to je zmrt. No ok, zrovna máme, teďka máme zrovna jakože plnej tým, no tak dobře no. Jako, nebudu si stěžovat, když to budou nějaký infamy a nějaký velký, větší levely. A já ty bugly tam asi nechám, koukám tady, že to se to sotva vyplatí. Tak už se připojíte nebo ne, ať vím, jestli vás můžu kýknout aspoň. Já mám jako všechny boty jako relativně takhle u sebe, což je dobrý. Prosím, ještě se napojte. Michl HD, o, 61, Infamy 3. Well, Infamy 3, to už něco znamená v těch místech. Nebudu lhát. Že bych mluvil i sám proti sobě, samozřejmě. O, takhle ze strany to možná není dobrý střet toho bulouzera, ale tak možná je to absolutně jedno. Já nevím, tak měl jsem využít ten Swansong, já bych měl využívat ten Swansong víc. To je on tady, o, tureta, 94 plus je to infamy nějak 7 nebo kolik, jo 7, to už je dobrý, to už je dost dobrý, má tady sentriny, který toho rektěj, aha, to je netka tým, to se mi líbí takhle, a co je tady ten, jo 65, co je, což není ani infamy, well now, všichni jsme byli na tomhle místě, ale já jsem aspoň nechodil na Mayhem, když vím, že na něj nemám. Oni vždycky tady ty hráči, já vím přesně, jak se cítí, jo? Oni prostě přijdou tam a že jo, a prostě, je to Mayhem, jo? A jsou zvyklí, že prostě, jo, tam budou prostě skillovaní hráči, oni to potahají, já se jenom povozím a získanu ty skvělý RP, to RP, ten skurvený level, ten rank a všechny ty penízky, který to, no, jo, vlastně pravda, i tady ten nahodou, jo, 65 ví kam házet ty bugly, to je pravda, se mi takhle hodit, tam se oni se dostanou o něco hůř. Lepší než tady, upřímně. Tam je, že oni tam potom půjdou tímhle směrem víc a budou mě tady sundávat ze zádu. Tak, vypadá to, že assault už celkem fejduje, takže je to, že to všem připomíná emo, jo, chlapče, kdybych nějaký, jo, oni mají emo, dobrý. Nice, tak já se zrovna jenom trošku vezmu, já nepotřebuju tolik, já mám docela dost dobrý pick-up rate, takže, ale dobrý, já jsem ani neubral jeden stack, takže super. Sám mě teďka jde ten jeden bugle, ale tak s tím se nemohl nic moc dělat, lepší to nechat než riskovat. Tři bugly, jo, pokud vezmu tři bugly, tak už prostě Bane se řekne, ah, to nebylo, nestálo za to, padáme odsaď, najdeme jiný safe house. Tak jo, teďka je konec assaultu. Respektive nikdo tady není, protože je konec waveu, takže my si můžeme dát nějaký nový strategický pozice. Wow, tripminy chlapče. Tripminy. Jo, on má assaulty a on má ty sentry guny a k tomu tripminy. Zajímavá kombinace. A má to na explosive mode. Well, to já nevím, tyjo, to já nevím. Já upřímně nevím ohledně těch tripminy, já jsem je nikdy nepoužíval, mě přišli celkem useless.
Nebo ne, vyloženě useless a nic pro mě, jakože stavit tady nějaký pastičky. Jakože ty tripmine bych potom používal jako na nějaký ty velký target jako bulldozer nebo něco, co opravdu chci sundat. Hej, další bugle. Oni tady můžu vzít fakt úplně nekonečný počet těch buglů asi. Počkej, what? Oni se byla přes ty schody, ok, tak to je problém. To možná není zase tak dobrá pozice. Ok, asi je čas na Swansong skurvy syně, ještě kdyby tady někdo byl, koho bych mohl sundat, že? Hahaha. Hej, zrna, ok, meditme. Ok, možná to nefunguje. Vypadá to, že to asi nefunguje, protože ten Swansong se už počítá, jakože jsme vyloženě down, ale vím, že to tak muselo fungovat nějaký čas. Wow, ne, taser ne, u bulldozera i taser není dobrá kolo. O, teďka už to fungovalo. Tak jsem rád, že jsem ho tam měl. Tak jo, prosím. Zabrý to, aha, nikdo dá. O, docela rozstáváme ale rektáž, já vám tady dám ho nějaký ty first aid kitty, přesně nech mám dost u sebe. Aspoň to jsem si stihl namaxovat. Ah, I need a medic bag! Tyba, jaká oblíbená hláška. Oni to fakt berou přes ty scho... Tyba, to je dost špatný. Ty vole, jediná lokace, kterou vybral, ona to je docela špatná lokace, která se dokáže takhle bugnout. A ten flashbang je jako když... bože. Prosím, prosím, jdi do prdele. Tak, vezme ty bugy zpátky tam, kde jsme je měli. Ty vole. Ty vole, já jsem slyšel toho cloakera za mnou a prostě běžím. Já běžím. And I just started running. Woo! OK, ty vole, náš tým docela dostává rekta. Prosím, pomož mu. Prosím, pomož mu. Někdy si říkám, jak je možný, že se dostali na tak velký level infamy. OK, jsme zpátky. Tentokrát hrajeme solo, tentokrát už fakt hrajeme solo. Dřív jsem si myslel v této sérii, že OK, bude dobrý tady hodit jakože nějaký ty random připojení a takové ty různé věci. Jenže... koukám, že mi to... Wow, ty vole, díky Houston za Inspire, ale tady to bylo docela dost nečekaný, kurva, zasranej cloaker. Tak, dobrý. Takže udržíme si svoji pozici na tady tom levelu. Tady to je docela dobrý, že tady v tom prvním patře. A bulldozer to snad nemůže sebrat, to by bylo až moc OP, I guess. Tak, oni se tak nějak postaráme, dokonce i druhý dozu se připojil do rodinky, a tak ne, že by mě tak nějak sralo, vy tady můžete vysrat oko. Tak, bugly máme tady. Já se postaráme, aby to žádnej z těch plebů nevzal, žádnej další. Oni se tady tak nějak budou chodit ty bulldozři. A ty boti si vždycky poradí jako... Ty boti jsou o dost lepší samozřejmě. Takže je mnohem lepší to dělat solo, vítejte v roce 2017. Oh shit, taser! Fuck off! Ježiši Kriste. Tak, ty tahni do piče. Ty rovnou za ním běž. Prosím! Dobrý. Že jsem to dodžnul. Jako dodžnout všechny ty broky musí být docela... těžký, ale tak... že jo, nestěžuju si. Ne, prosím, ne. Moje bagy, ne. Udám cokoliv. Budu platit daně, přísám. A dobrý. V pohodě. Nebudu. Seru na vás. Tak jo. Tak jo, dobrý. Dobrý, kdybyste jakože šli víc tady a kryli se, ale tak jako nebudu vám říkat nic do života, že? Vy víte nejvíc. OK, tak dobře, vrátím se tady v pozici, protože zase nám tady něco kradou, parchanti. Oni vůbec nevědí, odkud to přichází. Oni vůbec nevědí, odkud to přichází, když se jenom skočím pro náboje. Ještě tady ty, ještě ta zbraň má tak dobrý pick-up rate, teda ty SMGčka. Vždycky si najdu nějakou tu munici do nich. Tak jo. Teďka nevím při něco je lepší, jestli tady, to, tady ta P9 nebo tady ty SMGčka, tak no bulldozery si myslím, že je jasná volba tady to. Jakože jich je tady hodně, ale ne. A tak oni ho zvednou, to není žádný problém. Vlastně Inspire mají každý 6 minut, nebo ne? Nejsem si upřímně dost jistý, ale... možná to... ale shield! Mám šanci sundat, ale teďka mají oni šanci sundat. Abry, sundáme shield. O, cloaker! Prosím, ne! Ne, a ne! Já nechci! Abry. Není zase tak dobrý cloaker. Měl využívat tady... mě tady využívat stropu.
chodit po stropě jak Spider-Man a pak někoho sundat. Oh, Cloaker! What the fuck? Děláš si prdel, takhle jsem to ale nemyslel, ty skurvy synu. Přes zeď, vole! Přes zeď, kurva! Tak to ne. Je čas na SMG battle. Cloaker je dead, výborně, výborně. To si děláš v prdel, ty Cloakři! To je tak rozbitá věc v tom pejdu. Tohle taky dobrý, ty shieldy se tady nějak moc stakujou, to se mi nelíbí. To se mi nelíbí, já mám už jenom jeden bugle vlastně, ty vole, oni se jim podařilo mi sebrat jakože je třeba dost rychle ty dva. Takový dva, ty bratříčci se tam sebrali svoje money bagy a vypadli odsaď. Okej, ten full fire, ten full auto mode není moc dobrý, pokud nejdeme proti bulldozerům. A tak si teda prepneme takhle, dnesky budeme dávat nadávky, dalo by se říct. Bude to jako takový pistolky. Asi ke konci dne by to byla lepší volba, ale tak tyhle SMGčka jsou tak sweet. Oh fuck man! A dobrý, stačilo to na toho bulldozera. Tak jo, ahoj chlapče, ještě mám dost lékárníček a ohledně flashbangy taky, takže toho se dá ještě dobře využít. Ty vole, ale ten taser. Teď dělá ten taser za shenanigans. Hej, to není dobrý. The fuck? Ty vole, kde je ten taser? Teď on mi všechny sundá. Prosím, pomož mu. Prosím, pomož mu, Houstone. To není dobrý. To je další taser. Ty vole, tasery zničily celou hru. Jo, pomož mu, prosím, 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 prosím. Ne, zrovna Hoxton má Inspire, myslím, to není dobrý. Ty vole, tak jsme bez Inspire. Budeme musí... Kurva! Okej, musíme držet pozici, nesmíme. Bude čas na litování příště. Cloaker! Ty vole, do píč. Ještě, že je takhle blízko mě, jakože ho můžu zvednout. Ten spíčený Cloaker, man! Do těch speciálů tady začíná hemžit. Do prdele ten mayhem. Ten mayhem! Souvisí se s tím názvem docela dost. Naboje, další taser. Ty vole, ještě bulldozer k tomu, tu na štítu. Ten taser byl tamhle vzadu. Se skryl za celým skvádem svých jednotek. Zatímco ostatní tady hitujou, nekonečně také nemůžu sundat to posranýho tasera. Okej, nemám dokonce do PVN náboje, ale tak je čas na tady tu akci. O ježiši Kriste, tady to je intenzivní duel. Au. Hádám. Ty vole, zase tej... Kde je ten taser? Oni se vždycky od někač vezmou, ty sráči. Tady jsou takhle zalezli nějaký kopci. Okej, teďka už definitivně nemám náboje. Teďka už definitivně nemám náboje. Tak jo, mám nějakých 60 zásobníků. Ty jo, tady ty SMGčka má dost dobrý pick-up rate. To se mi dost líbí. Tak, sundám nějaký otravný jednotky jako štíty, který se nikdy nehnou, kempeři zasraný. A, okej, Swan Song, čas. By bylo asi lepší někam zalíst, aby mě mohli zvednout, vzhledem k tomu, že nemají Inspire teďka už. Prozrovna Hoxton ze všech ostatních má dole Inspire. Houston myslím má, Houston má co? Houston má rychlejší interakci, to je docela dobrý na tady to zvedání, koukám. Ok, 6 lékárniček a je wave 2. Měl bych se jak trošku šetřit začínat jako. Nebo teda šetřit jakože, no. Ok, vezmeme tady ty moneybagy v mezičase. Prosím, střílejte si, já mám velký dodge, mě si netrefíte. Bulldozer, prosím, přijď. Přijď zas! Ty vole, teď je intenzivní. Potějí se mi koule. Jo, second wave je down, teďka už konečně budu moc sundat toho snipera a všechny ty tasery a mediky, které nás tady otravovali. Medikova... Ty vole, se netrefím. Musím vlastně použít tu P9. Ty vole, no sem bychom vůbec neměli chodit. Je to špatná karma chodit jako k oknu, když tady je tolik sniperů, nebo teda jeden, ale tak. Medic is here, no, medic bude za chvíli zase v prdeli. Jako medic není zase tak velký problém, těch je tady docela jakože víc, to jo, ale nejsou zase tak velký problém, jako třeba od taseru, protože jako jediný co oni udělají to, že mají ty animáci víc HPček a tak asi všechno, co umějí.
co vytáhnout za trik ze svých chůkávů. No počkám, až oni, budu čekat, až oni jakože půjdou vyloženě sem. Vy pojďte sem, boti, ať jakože to neposerete. A počkám, až oni si vyjdou jakože víc nahoru. Přeci jen tady ten poslední wave a nechceme tolik riskovat. A navíc ty náboje potom budou dole, ty jejich. Já si chci sebrat svoje náboje. Ohoho, dobrý, tak tebe chci zabít jako prvního. Skurvy syn, on má bráchu. Tak to ne. Dobrý, dobrý. Tohle by bylo postaráno. Piči, další. Ježiš, Cloaker. Ne, Cloaker ne. Nesmí někoho sundat. Buď useless Cloaker jako tvoji kamarádi. Tyhle další, tady není tam ještě jeden vzadu. No jasně, že je. Ty vole, oni tady chodí bez skvádu vyloženě. Už to vidím na one down, chodí 4 tazeři, aby sundali celý squad. Celý tým. Tak ohledně vás to jako nevím, chlapci, vy tady nejdeme na máte pozvánku. Jako pozvaný jsou jenom ty, co jako bereme ještě tady ty obrovský kvéry, který oni přinášejí, ale skurvený štíty. Ne. Oni chodili jsme tady ze zádu ještě. Tady jsou jejich strategie, pozor na to. Advanced AI. Tak, bylo jich je podat hodně, Ale tady furt vyvěšený ty bulldozery, proč ne, což nevím proč, protože já myslím, že v safe house normálně vyvěšený nemám. Ještě taser nemůže brát bugle a takový různý věci. Myslím, že prostě taser si vezme bugle nebo štít a začne couvat. To by bylo už docela dost špatný. Tyve, Houston, ne! Takhle dost, kurva. Vždycky si on si vleze do toho okna, tam stojí a přes celou tady mapu tazuje nějaký lidi. To není cool. Not cool, taser, not cool. Pojď se trošku víc disciplinovaně. A ukáž nějaký ten pořádný vojenský skill. Ježiš, full auto jsem zapomněl, je zlo. Já tady nedokážu uhandlit ten recoil. Ten bulldozer si přišel ještě, samozřejmě. Zatím to jde dobře, tady ten třetí wave. Zdá se mi to ale až moc dlouhý, upřímně. Okej, budu muset hodit flashbang. Abych zachránil své bugly. Ne, já jsem se z těch přebít, já chci prdel. Tak jo, flashbang. Což na bulldozer nevypadá, že by účinkovalo. Bulldozer. Ty vole, do piče, proč mě? Chcípni. Posranej Splinter Cell. On tam má kamaráda. Proč ten auto-revive tou medkyrou nefunguje na cloakryt, jo? To by bylo nejvíc OP. Možná to je ten důvod. Jsem si sám odpověděl, jsem kokot. Náboje. Ne! Ty vole, bulldozer přišel na... Ten cloaker, on harasuje dál? Prostě zastavte toho cloakera, on je nebezpečný. Ne, prosím! Jděte do prdele! Ok, dobrý, oba ti žijou, takže to je aspoň pozitivní. Já se tady postarám o tady ty skurvy syny. Prosím, zemři. Ok, nemám dost. Ty vole, fuj, nemusel jsem vidět tvůj ksich. Houston, prosím, pomož mi. Prosím, pomož, buď ten, co zachrání tým. Ještě nevzali ten bug, ještě jsou tak retardovaný, nevzali bug. Byl bych rád, kdyby už nemohli vzít žádný další, protože kurva, lidi vyžrali celou tu kopu. Ok, je poslední wave, nesmím žádný, vůbec šetřit smrtky dama. Že tady přes ráno je nemáku. Ok, tady mám takhle svoji oblíbenou scumbag pozici. Takže jsem neupgradenul ten save out, protože bych tady neměl té taktický krabice. Ty vole. Koukám, že ty upgrady akorát zatěžují na tenhle suprovou misi. Jo, když to je červený, můžete dělat jakože, myslím, že ne, safe house raid, jako můžete se připojit na safe house raid, ale nemůžete to dělat, když jakože není aktivní, když to vlastně nikdo neutočí, když to je červený. Myslím, že to je aktivní jakože, ne. Není dobrý, tyva, to nezvládnu sám. Tyva, prosím. Tyva, tam půl, to je v prdeli, já budu muset nechat. Což není dobrý. Ok, bulldozer jde down, vole. Musí jít down, rozhodně. Ok, oni oba dva prostě úplně stejně byli down, takže já nemůžu nic dělat. Já nemůžu riskovat už teďka. No já riskuju tím, že nemám, takže risk jako risk, kurva. Kde přijde cloaker, no já jsem v prdeli, že jo. Tohle, nebo přijde...
Holy fucking shit, tohle není dobrý. Tohle není dobrý. Já myslím, že to je tohle je poslední wave. A nevím, jak to ubránit, protože mi dávají docela dost silní pecky a teďka mě prostě sundali bez vůbec varování. To než bych potřeboval varování, ale spíš, že prostě jsem ten damage dostal instantně. To už je pochopitelný, když mám jenom 2-piece suit. Ale i tak. Ok, budeme se postarat o toho Dozera, protože je tak nějak relativně naše práce. Prosím, dodžni ho. Dobrý, zase Houston je dole, to je super. Vypadá to, že už je konec assault, no to není ale konec assault, ty zmrdi tady budou nekonečně, oni se tak nějak zvedají, jednou bota už sundali, ale zatím mám vzdáleně jeden bugle, takže to je celkem pozitivní. To méně pozitivní je, že jsem si ze stresu tady vylil své pití po myši, jakže mi celkem lepí, jenomže už jsem byl ve waveu 2, takže jsem to nemohl prostě opustit. jsem v prdeli, jsem definitivně v prdeli. Tak jo, budem si dávat medkidu za každý zasranej hit, protože teďka už nemůžu riskovat nic samozřejmě. O ne, medic bag, teda money bag, takhle. Fuck this shit! Je to do prdele. Když si vemte jeden, je to úplně uprdele, on teďka přeskočí nebo ne? Ne. No já myslím, že oni vždycky přeskočí tu skurvený zábradli, aby to bylo co nejvíc OP. Ok, flashbang zapomněl jsem, že vůbec nemám. To bylo dobré teďka využít. A já mám hrozně málo nábojů. Tyhle, to ještě prostě není konec, co si děláš srandu? Ok, jdeme. Tazery jsou tady hrozně smrtelný, protože no tazery jsou na mayhem vždycky smrtelný, protože ty mě taznou přes celou zasranou šířku mapy. A je to, trvá to tak minutu ten taze, potom jdu down samozřejmě. A down na té nejhorší lokaci. Samozřejmě boti jdou za mnou, jenomže on mě tazne taky. Prosím, netazni mě. O, počkej, já jsem vlastně už šedej, do prdě, já jsem kokot. Běhám pro nějaký skurvený náboj, když jsem šedej. Teďka už to jenom budu držet. Zvíži ten shield nějak, prosím. Počkej, je zády ke mně, takže šance pro mě. Dobrý. Teďka už to je poslední rush určitě. Musí být poslední wave. Nebo rush, nebo cokoliv. A nesmí prostě taznout taser, sundat cloak nebo něco takovýho. Musím tady být skrytej. Mám dost náboj, já bych řekl, že mám dost náboj. Teďka není čas být greedy. Počkej, ne, tam nechoďte, pojďte ke mně, chujuti. Mám zase nějaký posranej taser. Ty vaha, tady ještě je. Koukám, nebo nebudu plejtovat náboj, dokud nepřijdu až vyloženě sem, protože to bylo blbý. Kde je ten taser? Tady. A ah, kurva, nestihl jsem to včas. No ještě ho vyhýluje medic, no kurva, to je super. Běž mu, běž mu pomoct. Běž. No běž. Běž kurva mu pomoct. Dělej. Pokud netazne i tebe. Hlavně aby nezabili mě samozřejmě, to je podstatný. On ještě vyhýluje jednou. Ty tazeři, ty vydrží docela dost. Jsou zmrdi, jsou koksakři. Tak, teďka tady, oh, flashback do prdele. No čekal jsem, že to bude horší. Díky bohu za tohle. Ah, ty vole. No jo, vždycky když nedostanu procenta na dodge, tak jsem v prdeli. No prostě jdu down hnedka. Teda já už jsem takovej down, ale tak... To je vedlejší informace, kurva, no tak ne, teďka nepřebíjet. Dobrý, oni tady roztahají ty svoje, oni si tady udějí bordel z těch bugů, to klidně, ale... Jo, máme to, je to doma. A teďka se Bane musí postavit to, aby nikdo nevěděl, co se tady stalo. A udělal menší, jakože... hovor. Jo. A on zařídil takovou skvělou věc, že nikdo nebude vědět, co se tady stalo. To je taková zajímavá logika, ale tak... Víme to, je to Bane, Bane dokáže všechno. A jde se to na to. O, ale to je jako infamous, ne, že bych nějak editoval masky nebo potřeboval tady ty sračky, ale tak infamous, za to jsem rád. Jak jsem mohl si všimnout, tak za ten raid jsem dostal 6 Continental Coins a zároveň jsem dostal i Get Off My Lawn trofej, což je trofej za to, když splníte prostě ten Safe House raid. Ale je celkem divný, že já ho ještě nesplnil, to se mi zdá docela divný, upřímně. No, nicméně to trofej za dalších 6 Continental Coins, takže celá cool. A samozřejmě, když máte červený ten raid a prostě, že máte to dostupný, tak
Je to prostě červený a dostanete vždycky 6 Continental Coins, když odrazíte ten raid. Na jakoukoliv difficulty by to mělo být. Takže prostě takový denní Continental Coin gain, ale to je docela dlouhý, ten Safe House raid. Nicméně tady ta trofej nám odemkla tohle, jo, jak jsem se tak koukal do menu. Jsem se divil, že to nemám. A nebude to dělat, vážně nám to nějak nepomůže samozřejmě, ale tak super, no, aspoň nějaká dekorace. Tak jo, dobré pánové, to bude z dnešní epizody absolutně všechno. Safe House raid je docela kurva intenzivní, pokud dáte na tyhle vyšší difficulty, ale jak byste s tím neměli nějak tak moc mít problém, akorát nějaký dobrý místo, kam se zašít a defendovat ty money baggy, kde prostě sekunda může znamenat všechno, kdy oni vám tam seberou ty bagle, už jsou prostě fuč, už jsou tady v oknech a za plotem a jste v prdeli. Nicméně, to bude absolutně všechno. A připojovat se na veřejný lobby je stále stejný zlo, jako vždycky. No jo, tak jo, to by byla a uvidíme se asi u příštího dalšího payday videa. Pepně budu mít možná už jiný build, nebo ještě možná otestuju nějaký další SMGčka, ale tak koukám, že tady prostě na tomhle ranku si snažit stavit doč je docela dost píčovina. No i když na tomhle ranku je špatný si stavit cokoliv, protože mám málo těch pointů. Nevermind, i tak doufám, že se vám tohle líbilo a jo, uvidím se u další epizody, takže nazdar.